stejně a občas tohle, tak jak bych si přál, aby se hrála pátek, to znamená, vlastně napovím. Já neopírám rovnou, jakoby, když mám jedno slovo. Teď jo? Ne. Ne. Ty jsi viděl úplně všechno, jsem ti napověděl úplně správně. No, aha, jo, takhle asi. Myslím, že trošku hlásíš placky to do Rigorovi. Rigor je spokojený, ne? Jo. Jsme dlouho nehráli takovou hru, jak se přeje takový to vyznání básnický těm dívkám. My jsme potřebovali dívku teďka tady. No, může to být chlapec, kdo zkušíme. Našli dívku, taková. Kdo by jsem šel? Tady mám Michalice. Za ní dodostal. Jo, že se nepovažuji zrovna za nějakého moderátora. A ne, a víte, proč to je? Protože nebudu muset dělat ty vlastně tak. Řekněte, odkud jste jenom přijel? Já nesoutěží, bo ona jenom přijel. Z Plzně. Přijel, ne, počkej, co? Nekoukujeme tady. Jaké jsou vaše koníčky? Atletika a partička. Atletika, takže atletika. To se mi úplně nejde, ty baby. Atletika a partička. No, jaké jsou vaše oblíbené barvy? Černá. Tak skutečně je to černá. Nevěří, dále ještě máte nějakou barvu druhou třeba? Bílá. Bílá, černá a bílá, no to krásně ladí. Černá a bílá, to je jako modrá a červená. Zjistíme, no. Rozřete mi své jméno. Eliška. Je to Eliška, která má rád. Já jsem si jako byl tlanč. Eliška, která má rád. Černou a bývalu. A co nám zpěvně, co nám zaspíváte? Škoda, Pavle, že je úplně mocně na Sabina. Eliška má rád. Černou, bývalu, pochlepce, lakem, z Plzny. A ještě se vás zeptám. Máte nějakou vysněnou destinaci? Španělsko. Barcelona. Barcelona. Tak já doufám, že sponzor dnešního večera jste vdaná nebo svobodná? Svobodná. To bylo jistě, než to něco se nestalo. Nemám přítel, ale nejsme přítel. Co to jako bylo tohle tou můžete nám prozradit jména vašeho přítela? Míra. Míra. Čili něco jako Mirek, Miroslav. Miroslav. Chcete ještě něco vědět? Já musím ještě co zeptat. Stačí vám to? Zatím ano. Musím. Do. Je to vaše? A já vám přeju hodně úspěchu. Ještě upravíme a řeknu pro naše soutěžící, on to nenecháte, on ho řekne celý. A ty si dáš svůj. A ty si dáš svůj. Ano, tak jo, začne. Tak co vám pan Igor? To se mu budu říct. Ale jsem se k nám přijel. Tak prosím, pan Igor. Vím o tvé oblíbené destiny.
destinaci. A já vím, že Španělé jsou ledajací. Ptáci. Jo, ty máš vlastně ráda černou. Na to mě však nenapadá líp. Kdyby by mě byl napad, tak by to byl možná pěkný šplín. Ale nenapad mě, takže nevadí. Každopádně jsem moc rád, že jsem tady vedle tebe mohl sedět. Míra poprosil Elišku, pojď se mnou do Pelíše. Já mám ráda barvu černou. Musíš práskat pěknou vervou. Nebudem si říkat žádné ódy, pojedem do Barcelony. A tam budou nějaký lesy, budete snad píchat Messi. Tvoje trety. Za 24
Smrno můžeš skočit do výši a zvýšit to dopadne. Možná jich pak skočíš 4 metry do dálky do výšky. Takže má větry. Otyče, ne? Do výšky otyče. Do výšky otyče. Dáme si hru.